Černobílý Frýdek Místek očima fotografa Lukáše Horkého. Městu se věnuje 11 let. Malebná zákoutí na jeho fotografiích ale divák nenajde. Část souboru s názvem Moje město teď vystavuje v ostravské galerii Opera. To je vaše království, jo? Tady medituju, relaxuju a vypínám mobil. Na střední studoval informatiku a tehdy udělal jeden malý objev, který změnil jeho profesi. V této příležitosti jsem našel po dědovi starý analogový foťák ve skříni, tak jsem ho zprovoznil. Rok jsem si s tím hrál a řekl jsem si, že mě to baví víc než ta informatika. Malou fotokomoru má v průmyslovém areálu. Je to zvětšovák, který ve své době stál jako auto. No. Tak v dnešní době se toho lidé zbavovali. Ve Frýdku Místku se nenarodil, přistěhoval se s rodiči, když mu byl rok. I když se věnuje i jiným sociálním tématům a hlavně divadelní fotografii, rodné město je jeho srdci nejbližší. Město Frýdek Místek je vlastně spojení dvou měst a to město bylo často devastováno za socialismu, bylo prostříleno různými obchvaty skrz města, průstřely. A necitlivé zásahy do městské krajiny přetrvávají. Někde se staví, bourá a jinde zase věci chátrají. Tady tenhle židovský hřbitov je zajímavý tím, že stojí vlastně uprostřed sídliště. Dlouhou dobu o něm nikdo nic nevěděl a leží tam elita tehdejších měst Frýdku a Místku, tehdejší zakladatelé textilních továren. Fotografuje v období, kterému říká mezičas, kdy se podzim mění na zimu a zima na jaro. Mě to spíš hřbitov, mě to připadá. Takový jako podivný zhluk konzumu spojeného s tou přírodou, jak to zajímavě srůstá. Tam, kde končí cesta a tyčí se vál, může být tajemství. Stačí vylézt na kopec a přesvědčit se. Přehradíme starou silnici, postavíme vál, za ním postavíme továrnu na auta. S fotoaparátem sledoval, jak dělníci rozebírají bývalou frýdeckou sportovní halu. Fotografoval dělníky na poslední směně textilní továrny. Ze souboru Moje město má v plánu vydat knihu. Helena Dohnalová, Česká televize.